vstávej. Ano, za to. Zbuď holky a já udělám. Opět. Holky vstávej, dělej. A na co je taky? Jdi zbudit Tamaru, dělej. Tamaro, dělej, vstávej. Ale já nechci, takže čau. Volí ty mizerna. Co to tady lítá za, nevím. Tak já jdu udělat co jiného. No tak, vstávej. Ano, mami. Vypadni. Dortíček, druhý den. A počkej, si vůbec vejdu na tu sudek. Jo. Jo. No to. Dělej, pojď. To je dobré. A teďka všichni jděte do pokoju. A můžeme jít do parku. Tak jo, jsme tu a... Kde jsou taky? Nahoru, něco vzít. Tak já jdu nahoru. Au! Tati, ona mě schodila! Dobrý. To se nedělá. Já to jdu dojíst. Nádherný. Co se tady děje? Ona mě schodila. Aha. Tak to dostane do vydánou. Nepůjdeme už domů? Mě už to tady nebaví. Tak, co budete dělat? Já nevím. Měl bychom si dát snídaní. Jo. Teda večeři. Dortíček. To je ale dobrý pití. Pardon, oni volali mýho bráchu a tohle by mohl být konec tohoto videa. Tak čau!